Dobrý den, jsem věštec Ivan. Sedím tu před vámi a proto sedí vše, co řeknu. Dnes už člověk nemůže ničemu věřit. Včera jsem otevřel dveře s nápisem ženy a byl tam jen záchod. Další, prosím. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den, posaďte se u nás. Tak, babi, co vás trápí? Pane doktore, trpím rychlým zapomínáním. A jak jste na to přišla? Na co? Zajímavé. A co stolice? Tu máte pravidelnou? Ano, pane doktore, pravidelnou. Každé ráno v 6. A jak to máte se spaním? Kdy se probouzíte? Taky pravidelně. Každé ráno v 7. A pane doktore, můj muž je malomocný. Co mám dělat, když mi podá ruku? Vrátíte mu ji. Ale když jsem byla taky na vyšetření, chtěli, abych se svlékla a předklonila. Zvířata. Tak toho se mne nemusíte obávat. Pak vstali, svlékli si kalhoty a se slovy, kam nechodí slunce, tam chodí lékař, se na mne vrhli. 30 korun mne to stálo. Sestro, zavolejte primáře Chocholouška z psychiatrie. Pane doktore, podle čeho se rozhodnete, jestli patřím do blázince? Napustím vám vanu, dám vám lžičku, hrnek a kýbl a vy pak tu vanu vyprázdníte. Rozumím. Vemu kýbl, aby to bylo rychlejší. Že jo? Ne, normální člověk vytáhne špunt. Chcete pokoj s balkonem nebo bez? Pane doktore, ještě něco. Víte, někdy se mi zdá, že vůbec nemůžu nahmatat nohy. Co se divíte? Vždyť jsme vám uřízli obě ruce. Další, prosím. Prozradím vám, proč vypadám tak přitažlivě. Podíval jsem se do výtahové šachty, jestli už jede výtah. Včera bych se dožil 40 let. Hvězdy tento týden praví. Zdraví, zdraví, na zdraví. Mějte zdravý den, váš věštec Ivan.